trošku obojí z každého. Taneční cvičení s názvem Zumba nám představí Agnes Závodská a její posily Jana a Tomáš. Vítejte v Sama doma. Dobrý den. Agnes, tak co budeme dělat? Tančit nebo cvičit? Obojí. Obojí. Zumba je spojení vlastně jak cvičení, tak tančení, protože jsou tam základní prvky latinskoamerických tanců, takže je to více jako kdyby tancování, ale přitom se i posiluje. Ale řekla bych, že se asi víc provozuje zumba v nějakých cvičících v sálech, kde se zkrátka cvičí v tělocvičnách, než v tanečních sálech, nebo se pletu? Nepletete se, je to nový fitness styl teďkom. Ano. A dáte nám ochutnávku, ukážete nám, jak se zumba tančí, cvičí, provozuje? Určitě, dneska si ukážeme salzu. Dobře, a chcete, abych vám pomohla? Ukážeme vám základní kroky, tak pojďte s náma. Zoju se na to. Tak tohle je úplně základní krok. Toto je tedy salza, říkáte? Ano, salza. A přidáme zadek. Poraďte mi jako začátečníkovi, co mám dělat, aby mi to šlo. Úplně jenom se uvolnit. Druhá. Aha, tady mám boty. A salza bude vzad. A to jsou nějaké základní kroky, které teďka ukazujete? Ano, a teď bude salza stranou. Myslíte, že má výhodu ten, který dělá aerobik, zná aerobik? Může mít tu koordinaci pohybu lepší stranou. A řekla bych, že spíš výhodu má ten, kdo dřív tančil, že? To taky. Počkejte, boty se mi tu pletou. Tohle je vyloženě ale taneční krok a... Takový speciální. Si otočíme. Ještě jednou. Ještě. Nějaké hecování Agnes bývá u zumby? Určitě, pokud je tam dav 100 lidí, tak to jde samo. Ty endorfiny se uvolňují. To mě zajímá, to cvičení asi teď v tuhle chvíli hodně populární. Je to tak, že je to velký boom, že to je hodně moderní věc. Je to velký boom v České republice, je to vlastně tento rok určitě. Moc mi to nejde, když tancuju. Když vás vyrušuju, že budeme si chvilku povídat zase o zumbě, co říkáte. Jasně. Zajímá mě, jak jste se k ní dostala vy, Jano, povězte mě. Tak původně jsem chtěla začít chodit na salsu, ale na internetu jsem se vlastně dověděla, že zumba obsahuje jak salsu, tak i další latinskoamerické tance, a tak jsem se tam vlastně dostala. Takže to je pestřejší, zahrnuje to zkrátka více těch tanečních kategorií. A Agnes, vy jste tancovala dřív podle těch pohybů? Já jsem tancovala od 6 let latinskoamerické tance tady s partnerem Tomášem. Aha, tak Tomášovi předáme mikrofon. Dobrý den. Dobrý den, Tome. Je to výhoda umět tancovat při zumbě? Tak určitě. Já si myslím, že pánové mají velké těžko smazatelné plus u žen, když umí tancovat, když umí pořádně prohnat parketem. To bych řekla, že každopádně. A Agnes, je zumba i pro muže a chodívají muži? Určitě je zumba pro muže, protože zakladatelem zumby je Beto Pérez z Kolumbie. Takže určitě ano, ale čeští muži jsou trošku bojácliví, takže ta návštěvnost je menší, ale já myslím, že v průběhu let určitě. Takže ten poměr, když je velký sál a v něm je kolik žen a kolik mužů? Tak teď ku podivu zhruba poměr 80 a 2 chlapy. To je pěkné. To se potom Tomáši dobře dívá, když máte tolik ženských před sebou. No určitě, tak komu to nejde třeba z chlapů, že jsou více třeba na ten hokej nebo tak se můžou zašít dozadu a kochat se. Ale je na tom fajn, že to vlastně může být partnerský koníček, že tím pádem na aerobik přece jen asi ti muži tolik nechodí, na toto už... Určitě a hlavně zumba není o cvičení, ale je to o zábavě, tam se uvolňují endorfiny a je to zábava. Je to zábava, ale přece jen zdůrazněme pro ženy, které by třeba rády i zhubly, anebo si nějak zpevnili postavu, jestli jim tohleto zumba nabídne. Zumba je úplně ideální v tom, protože jde o intervalový trénink, střídají se tam pomalé a rychlé rytmy, takže za tu hodinu spálí až 1000 kalorií. A to je tím pádem srovnání třeba s aerobikem, je to vydatnější? Větší zápřah. Ano. Takže ideální. A přitom vlastně tancují a ani si neuvědomujou, že cvičí. Ani si toho nevšimnou. Takže ideální, jak zhubnout. Výborně. Potřebuji něco speciálního, když chci začít chodit na zumbu, tak musím si něco speciálního koupit. Tenisky, tepláky, elastáky a tričko, hlavně dobrou náladu a pití a ručník je nejdůležitější, protože po 3. písničce už to tady teče. A boty? Boty nejlépe s odpruženou podrážkou.
ale jako do začátku stačí tenisky. Zdá se mi skutečně, že zumba je v tuto chvíli v Česku velký hit. Jak poznám, který z těch lektorů, který zumbu předcvičuje, je skutečně dobrý? Podle čeho se to pozná? Záleží na každém jednotlivci, protože každému sedne jiný instruktor. Takže teď každý měsíc se školí noví instruktoři, takže je fakt jako na člověku, kterého instruktora si najde. Ale většinou by ten instruktor měl mít nějakou taneční průpravu, a to už se pozná potom. A ještě možná to srovnání, jestli ta česká zumba, jestli existuje něco jako počeštělá verze zumby, která skutečně je více do toho aerobiku, když to třeba ti zahraniční lektoři nabízejí něco víc tanečního. Já v tom nevidím žádný rozdíl. Ne, jsou tam základní kroky latinskoamerických tanců a to je stejné všude. Můžeme se zúčastnit i akce, která se jmenuje Maraton, Zumba Maraton. O co půjde, kdy? Zumba Maraton probíhá, teďkom nejbližší maraton je v neděli, je to v Ostravě, v Dubině, v Městské hale, takže vás všechny srdečně zvu. Je to od 9 hodin, probíhá moje hodina, průběh je 3 hodiny zumby. Jede to v kuse, takže tam spálíte hodně energie. Takže předtím se pořádně najíst, nebo jak to vydržet? Střídně se najíst, aby vám to potom neskákalo v břiše, ale hlavně hodně pít a mít dobrou náladu, to je v pohodě. Tomáši, Potom ještě bude další Zumba Maraton, který bude v Praze, ten bude v říjnu. Veškeré informace se můžete podívat na moje webové stránky, ty jsou www.superzumba.cz. Tomáši, Jano, půjdete na Zumba Maraton? Já určitě. Já taky, určitě. Tak výborně, děkujeme za pozvánku, ať se vám maraton povede a vy klidně přijďte. Určitě.